V sobotu 4. ledna se konala výroční valná hromada sboru dobrovolných hasičů Minice. Zúčastnili se jí i hasiči z okolí a zpřátelených sborů. Město zastupoval senátor a kralupský zastupitel pan Petr Holeček. Dále pan Lukáš Hodík z odboru krizového řízení. Prvními body jednání byla zpráva o činnosti a plán na další rok. Minický sbor měl ke 31.12.2019 celkem 96 členů, zásahová jednotka členů 20. V loňském roce vyjížděli hasiči k 19 zásahům. Tak dva největší požáry v předchozím roce byly vlastně požár v Tursku, kde hořel sklad autobaterií, tam teda to tuším byl třetí požární poplach. Bylo tam několik desítek jednotek, byl to velmi náročný zásah, protože tam ty baterie litiový bouchaly a lítaly do vzduchu, byly tam exploze. Druhý nejnáročnější zásah měli hasiči v dubnu, kdy hořel svah nad železniční tratí mezi obcemi Lipčice nad Vltavou a Velké Přílepy. A tam to se bylo hrozně těžký v tom přístupu k tomu terénu, protože tam to bylo mezi skalama nad železniční tratí, ta železniční trať byla pod napětím. Za naši jednotku musím říct, že jsme se toho ujali docela statečně a pravidelně jsme se střídali a zvládli jsme to. Během roku se sbor také zapojuje do pořádání různých soutěží, kulturních akcí, prevence a závodů. Mezi novinky loňského roku patří soutěž Železný hasič junior, které se zúčastnili děti z oddílu Plameňáci a v plánu je v této soutěži i nadále pokračovat. Jedním z bodů programu byla volba výkonného výboru na další funkční období. Na následujících 5 let zůstává na postu starosty sboru Marek Škabrada. Na pozici náměstka Rudolf Dvořák a velitelem jednotky pan Petr Pupík. Dále byli oceněni členové sboru za svou činnost. Čestné uznání za práci ve sboru si převzal Jiří Nejedlý mladší. Medaili za zásluhy získal Rudolf Dvořák a nepřítomný Vlastimil Pokorný mladší. Loňský rok tedy byl pro jednotku úspěšný. Bohužel máme jeden problém a to je ve výjezdové jednotce, kde už druhým rokem máme problém s technikou. Tenhle rok máme asi 6 měsíců Tatru mimo výjezd, nějakých technických závad. Už hold, prostě ta cisterna je staršího data vydání. Členem sboru dobrovolných hasičů Minice se může stát každý z vás, kdo projeví jakýkoliv zájem. Kontakty najdete na webových stránkách a Facebooku sboru.